Ahoj děti. Podíváme se na stranu 0. Prázdný obdélník, cvičení 1. Přečteme si zadání, přečti a napiš, utvoř otázku a odpověď. Jdeme číst. U stromu máme 0 vlaštovek a dva vrabce. Kolik je ptáků u stromu? Jdeme se podívat na znázornění. Nula vlaštovek, lépe řečeno žádná vlaštovka. Taky tady žádná vlaštovka není. A dva vrapci, ano, tady jsou. Tak kolik těch ptáků tam je? Pomůže nám příklad. Nula a 2 rovná se, podívám se na znázornění, ano, jsou tady pouze ty dva vrapci. Nula a dvě rovná se 2. Nula plus dva rovná se dva. Fajn u stromu máme dva ptáky. Jdeme dál. U domu máme jednu síkorku a nula čápu. Tak kolik ptáků je u domu? Jedna síkorka, ta je tady, a nula čápu. Žádný čáp. Taky tady žádný není. Příklad nám pomůže. Jedna a nula rovná se, je tady pouze jedna síkorka, rovná se jedna. U domu máme jednoho ptáka. A co u lesa? U lesa máme dva srnce a nula srnek. Tak kolik zvířat je u lesa? Znázornění. Dva srnci. Tady se pasou. A nula srnek. Ty jsou někde v lese, ty nejsou u lesa. A příklad zapíši sám. Dvě dva srnci a žádná srnka rovná se jenom ty dva srnci. Dvě a nula rovná se 2. Takže u lesa máme pouze dvě zvířata. Tak to jsme udělali tři společně, do čtvrté už zvládnete sami.